Takže dobrý podvečer, mé jméno je Jiří Štěpán. Tady jsem mnou skliknul, jsem celkově budu mluvit za firmu Etnetera, dneska Etnetera Group, což je... Já to budu představovat tu cestou, jak jsme se k tomu dostali. Začnu dvěma otázkama. Tady je tohle ta knížka, kterou si tady určitě můžete koupit a kterou tady na český trh přines Tomáš. Kolik z vás těch firm v podstatě se snažíte firmu řídit podle svobodných principů? Tak aby, jasně, po 50% odhadem. A kolik z vás to jako, už jako žije a to opravdu funguje, už byste jako neměnili? Nebo taky. Takže kdo to zkouší, tak plus minus to jede. Jak to věděl, k tomu mluvím? Já začnu historií, v podstatě, když mě tady s tím Tomáš oslovil, tak já jsem to pojel jako takovou určitou retrospektivu, jak jsme se k tomu dostali. Bude to trošku asi méně praktické, ale doufám, že to hodně doplní. Já jsem nastoupil do firmy v roce 99 jako programátor. Já jsem programátor, taky tohle celý spolu programátor. A bylo nás tenkrát 7 a prostě jeli jsme v tom, spali jsme v práci, skoše nám lezli červy, takže jsme žili ty pici, naprogramovali jsme analýzy, outu, prostě fakt jsme jako na tom jeli, úplně jsme to hrozně jako zažívali. Fantastická atmosféra, no a pak nás bylo 25, pak nás bylo 30, pak nás bylo 50, no to jako začalo jako trhnout, no, protože už ty lidi jako nejeli. Já třeba mám takovou tu panickou zkušenost, kdy jsem se furt snažil všechny si zapamatovat, no, ne? Takže kolem těch 40 už to prostě nešlo, já jsem poprvé řekl, ty jsi kdo, že jo, teď bylo to jako nešlo. No a samozřejmě jsme začali řešit, jak s tou firmou dál. Chtěli jsme růst, protože nás to jako bavilo, chtěli jsme obsluhovat větší věci. A tak my jsme programátoři, že jsme šli nějakým jako systematickou cestou, tak jsme udělali management. Organizační struktura, tady jsem byl já jako ředitel Research and Technology. Samozřejmě začali jsme ty lidi, ty manažery, ty bývalý programátory, jako to, že jim to nešlo, že jo. My jsme ty programátory, uděláte z něj manažera, tak ho jako zabijete. Co jsme udělali, tak jsme šli do takhle božích firm, jako je třeba Business Success, aby nás jako naučili, jo. Tam je claim, semináři, které nám otevřou oči. Já nevím, jestli někdo znáte Business Success, to jsou scientologové. My jsme to nevěděli. Já jsem seděl na semináři, kde do mě hustili pravdy Romana Havarda. A to mi fakt jako otevřelo oči. Takový to jako jděte do toho a vydělejte si na ty vaše auta. A to mě jako odpovědělo z těch buží. No a ono to jako nefungovalo, jo? Protože tam nám říkali třeba z toho semináře, jsem si odnes definici lidských zdrojů, kterou tam citovali, že lidské zdroje je specifická činnost, která se zabývá řízením lidského kapitálu a jeho manipulování. Dokonce v tom článku na Wikipedii je tomu i kritika toho pojmu, jo? Že někteří považují pojmenování lidské zdroje za zahonestující. A tak. A prostě čím víc jsem se jako dostával do tady toho tradičního řízení, tak jsem jako zjišťoval, že prostě tohle jako nám jako nevoní, jo? Že nedokázali jsme to jako pomenovat, ale v podstatě všichni, co jsme tam byli, ty zakladatelé, nebo starý jako pardálové, tak se tohle jako není ono. Prostě nechtěli jsme vlastnit nebo pracovat ve firmě, která jako manipuluje lidským kapitálem. Jo? Chceme mít jako něco jiného. Nedovedli jsme ho pomenovat. To bylo tak jako rok 2005-2006. Současně ta firma jako rostla, vedle nás rostly jiné firmy, Unicorn, NES, Cloverlands, Comics a tak dále. Viděli jsme, že nám se jako ujíždějí, protože dokážou jako prodávat státní zprávy a tak. A nějak jsme to řešili. Třeba jako zajímavá věc, kdy já jsem měl svoje osobní prodření, tak bylo, když jsem dostal svoje firemní auto, že jo? Firemní auto. I můj děda, který dlouho čekal, až půjdu pracovat na doli, nějakou pořádnou práci, tak řekl, teď máš to firemní auto, tak to už je asi něco. Já jsem si udělal po chvíli takovou kalkulaci, kdy jsem se podíval, že jezdím z Kladna do Prahy, ale po roce jsem si všiml, že průměrná rychlost na tachometru dlouhodobá je 41 km za hodinu. Náklady na kilometr jsou 8 korun na 1 km. Takže já za těch 41 km, který jedu tu hodinu, musím vydat 328 korun. No. Na který tenkrát jsem měl čistou hodinu 180 korun, což není jako málo, jo? To je nějakých 50 tisíc rubího. A já na to musím 1,8 hodiny pracovat, že já hodinu nebudu. Tak hodinu celých 8 jako sedím, abych si vydělal na to hodinu jízdy. Tím pádem se mi ta reálná rychlost toho auta snížila na 14,6. Což kdy jaký lepší ježec zvládne. To
tohle, když jsem si jako uvědomil, jakým jsme jako kole, že spousta lidí fakt jako je nadšená z toho, že má auto, jede do práce, kde sedí na to, aby vydělala na to, aby mohla jít autem do práce. Tak takhle se to mě jako nějak kumulovalo. Samozřejmě udělali jsme si ISO certifikaci. Vlastně boží, jsme programátoři, takže jsme jako popsali ty procesy, jak to má všechno fungovat, já jsem jich sám spoustu nakreslil a popsal a čekali jsme, že nám to jako zpřehlední to fungování, že ta firma začne šlapat. Tenkrát už nás bylo tak jako zhruba 380. Když bych měl to ISO vizualizovat, tak si pomůžu tady panem Escherem. V podstatě jsme v jednu chvíli zjistili, že přestože každá ta část je dokonale logická, tak když je slučíme dohromady, tak ten obrázek jako úplně nefunguje. Jo, já si pamatuju debatu s jedním novým kolegou, který něco udělal úplně jako nelogicky a pitomně. A říkám, hele, tak je to jako špatně. A on říká, ne, to je podle ISO procesu. A říkám, pojď se ten ISO proces, pojď se, kdo ho napsal. Před dvěma lety jsem ho napsal já a já jsem ho takhle nemyslel. Ne, to je podle ISO procesu. Takže najednou jsme jako zjišťovali, co s tím a hrozně jsme to jako řešili a mimo jiný, v podstatě mi tady pomohlo, já jsem současně matematik, tohle je pan Kurt Gödel, což je rakouský, nebo vlastně rakousko-uherský matematik, který formuloval takzvanou větu o neurčitosti, která říká, že každý matematický formální systém obsahuje nedokazatelná pravidla, to znamená, vy nemůžete nikdy nic popsat přesně. Čím víc se to snažíte popsat přesně, tím víc vzniká takových jako niancí a chyb, které tam můžou být. Jo? Což je docela zajímavý, ono jako filozoficky je to v podstatě princip yin yang, že v každý pravdě máme současně inherentně nějakou nepravdu. Takže tohle mi otevřilo oči, že nemá cenu ty ISO procesy přepisovat. A, že jo, my jsme udělali to, ten kolega udělal chybu, tak jsme do toho procesu dopsali ošetření této chyby. Jo? Takže nám to jak bobtnalo a tím pádem ty lidi dělali další a další chyby a ten obrázek se nám komplikuje. V tu chvíli jsme jako zjistili, že vlastně ty přesné pravidla na to řízení firmy jako nefungují. Já se trochu ujíždím, ale ať se podíváme kamkoliv. Jo? Máme zákonný systém a v rámci něj můžeme dělat věci, které jsou dokonale legální, ale špatně. A věci, které jsou podle toho jako dokonale jako nelegální a přitom jsou jako dobře. Že jo? Stejně tak já se věnuju hodně strojovým učení, tam je to jako jasný. My naučíme tu neuronovou síť na ty dokonalé pravidla, ale pak, když ji pustíme na reálný svět, tak vždycky vykazuje nějaký špatný klasifikace. Tady to mám krásný obrázek, který když tak pustím. A když ji zkusíme trénovat znovu a znovu na ty špatný, tak to jako nejde. Musíme v určitou chvíli připustit nějakou chybovost. Ostatně ono je to hodně schování i jako v lidové moudrosti, že jo, ani Špígl a tak dále, spousta těch jako bajek a pohádek je o tom, že někdo někoho převez, protože ten někdo se snažil na něčem doslovně trvat. Takže jsme pochopili, že existuje nějaká určitá hranice, za níž prostě nemá smysl něco formulovat pro ty lidi přesně a musíme se spolehnout na jejich jako zdravý selský rozum, common sense nebo jakkoliv to nazveme. V tu chvíli jsme potkali Tomáše Heizera, knížky a najednou nám jako začala zaklapávat to v podstatě, o čem mluví pan Semler, o čem se mluvilo na svobodě v práci a začali jsme budovat svobodnou firmu. Bylo nás už tenkrát zhruba 150, byl to tak nějaký rok 2010 a vrhli jsme se do toho jako úplně brutálně po hlavě. V první fázi jsme jako všechny zrušili ty procesy, když jsme oslovili tu firmu Biro Verita a řekli jsme, že už jako to ISO nechceme a oni se hrozně jako divili. A udělali jsme to takovou jako mediální, že vlastně jsme byla jedna z prvních firm, která se zrušila ISO, ještě jako jsme toho traubili na tom. Trošku jsme se snažili všechny zapojit do všeho rozhodování, takže celofiremní meetingy, dělali jsme takzvané příběhování, což byly setkávání všech lidí ve firmě a diskuze o všem možném. Všechny jsou na videu, jsou, když dáte Etnetera příběhování, jak se na to dostanete, je to jako 12 nebo možná 13 jako večer na různý témata. Dneska je to takový jako úsměvný, když se na to dívám, ale je to docela, myslím, zajímavý zdroj. Pak jsme začali rušit informační bariéry, protože jsme zjistili, že když chceme, aby všichni mohli o všem rozhodovat, tak oni museli o všem vědět. Takže jsme postupně pouštěli, za kolik pracujeme, jaký jsou náklady. Ve finále jsme uvolnili informace o mzdách, to znamená v různých částech firmy, ty lidi minimálně v těch týmech o velikosti třeba 30-40 lidí vědí, kolik kdo bere. Já třeba šéfu jedný z firm v rámci jedné grup, tam to jako víme, dokonce aktivně to víme, takže na týmovém pohovoru, když nám jdete, se někdo na konci zeptá, a kolik chceš?
tam také sedí těch 15 lidí a ten člověk je to většinou dost jako perplex. A to se nebojí říct, jako já tady beru jako 30, a někdo bere 70, takhle to jako funguje. Pak nastala fáze 3, mírný zmatek, odpory lidí, prostě museli jsme to jako vyčistit. Zjistili jsme, že tak byla tam dost velká fluktuace tady v tom našem procesu, protože spousta lidí prostě nechtěla všechno řešit, spousta lidí prostě si chtěla programovat. Spoustě lidí jakoby vadili některé věci, které jsme tam uvolnili, takže se to tak nějak hejbalo. A následně jsme v podstatě začali budovat sebeučící se organizaci, to znamená něco, kde si budujeme to, jak společně rozhodovat. Úplně přesně to samý. Celofirmní referendum nefunguje. Jo, stejně jako si myslím, že nebude fungovat referendum na naší jako české společnosti a že je potřeba si i v té firmě vybudovat nějakou strukturu důvěry, ale ta pouze musí být volená ze spoda a ne diktovaná ze zhora. V současné době jsme ve fázi expanze a růstu, kdy jsme v podstatě uvolnili stavidla a necháváme lidi si vytvořit v rámci platformy Ethereum vlastní firmy. Tady jako naběhnu, na to, co ukážu. Tohle je takový jako schéma, jo, ono to nepromítá, tak to neukážu, to tam mám pro monitory. Tak nevadí, jak se vrátím. Tak to ukážu pak. V podstatě my jsme začali jako s tou jednou firmou a teď je nás skupina 8-9 firm, některý vlastníme 100%, některý jsou s námi jenom protože jsme kamarádi, v některých máme nějaký podíly, jenom chceme, aby tam byly společné hodnoty a určitá společná vize, což je technologická transformace České republiky na digitální ekonomiku a jinak to v podstatě jako necháváme běžet, takže najednou se nám ten strom rozkošetil a my jsme inovovali způsobem, který jsme si předtím vůbec jako nedokázali představit, protože ty lidi prostě inovují strašně rychle, když jim dáte tu svobodu. Hop. A tak teď jsem si ho tady celý rozhodil. Tak, já se omlouvám. Možná to tady prostě nejde znovu. Tak. Teď hrozně rychle budu dál povídat. A no, tak. Čísilka. Cordero. Jsme tady. Tak, jak teď v podstatě teda fungujeme? Třeba v Ethnet Reactivate máme v podstatě jednu až čtvrtku pravidel, nic víc. A tam je většinou věci typu seš rozumný člověk a většině věcí si můžeš rozhodnout sám, používat selský rozum. A všichni mají informace, to znamená, my do lidí jako cpeme finanční výsledovku poměrně ještě aktivněji, já mám tu výhodu, že pracuji jako s programátorem a konzultantama, takže jim prostě říká, teď vyděláváme tolik, není problém. Máme ty data otevřený, tím, že my jsme třeba dataři, tak já chci po lidech, aby se mi hrávali jako v číslech a říkali, tady můžeme něco optimalizovat, tady můžeme něco dělat. Máme otevřená data, zase to přenesu do naší společnosti, jsme členy organizace Otakar Motyl, nebo jak se jmenuje, podporujeme otevřená data ve státní správě. Prostě čím víc budou mít lidi data, budou je moc pracovávat, tím budeme všichni šťastnější, tomu my jako věříme. Děláme pravidelné retrospektivy, kde si bavíme o tom, co nefungovalo a co máme změnit, což je v podstatě taková jako hromadná porada. Vždycky z toho vypadává jako seznam změn, který chceme v dalším kvartálu napravit. Jo. Jsou to věci od klientů, který nemáme rádi, organizací, věcí, různý jako procesy, změny prostředí a tak dále. Důležité je, že u nás každý, kdo chce pracovat, musí být enormně zodpovědný a musí mít dost vysokou pracovní hygienu. Prostě když něco slíbíte, tak nemáte na svého manažera, který vás nakopí do zadku a to musíte dodržet. Máte tu svobodu to jako porušit, ale to prostě nemůžete dělat. Takže ta jako osobní zodpovědnost a hygiena, sám si vykázat práci, aby jsme tam ty data měli, prostě musí být velmi vysoká. Současně hledáme v podstatě lidi ani ne tak, kteří to hodně umějí, ale kteří se chtějí hodně učit a jsou ochotní tím učícím procesem projít. Na kameru, jak já to řeknu, mám takový heslo, zmrda nepředěláš. Dobrýho člověka, což je v rozporu s tím, o čem budu mluvit potom. Zatímco dobrýho člověka, nadšenýho do vaší vize, snadno naučíte ty dovednosti, ale naučit člověka, který si o sobě teď myslí, že je úplně super a není kompatibilní, to je mnohem těžší. Když jsem mluvil o té jako chybě, tak zase velmi jako společný téma, který mi tady rezonovalo s dalším, je humor. V té firmě se snažíme mít humor, tohle kolega, když rozešlo špatně
výplatnice, tak si o tom takhle tweetnul na Twitter. Prostě ty chyby se snažíme přiznávat, snažíme se, aby lidi se chyb nebáli. Maslo. On má maslo na hlavě. To bylo ještě v době, kdy byla ta scéna s tím drahým maslem. A tak. A jsme jako veřejný, tohle je normálně jako veřejný Twitter, Edna tady aktivej. A největší zjištění, které jsem si z celého toho procesu odnes. Lidem můžete důvěřovat, jako vyplatí se to. Jo? Během celého toho procesu jsme se iskrát jako něčeho báli. Nemůžem říct, kolik ty lidi berou, přeci nemůžeme jako ty splaty zveřejnit, nemůžem uvolnit pravidla, jak pak jako dodáme tu službu, když se budou muset lidi dohodnout, nemůžem tohle. A pokaždý jsme se tady toho jako přestali bát a tím lidem jsme tu důvěru dali, tak oni nás nikdy nesklamali. Já jsem tohle začal přinášet obecně do života, já třeba pronajímám jako byt a všichni mi říkali, že když budeš dělat, tak tam musíš kontrolovat jako všechno. A já se prostě snažím těm lidem, těm nájemníkům uvěřovat, a ono to jako taky funguje už nějaký 7 let a nemám s tím takový stres. A strašně důležitý je, abyste mohli těm lidem uvěřovat, tak to musí být nějaký rovnováze. Takže vlastně naše role je v ohledání jako balancu. Ten balans je mezi tou, ten balans té firmy musí být mezi těma lidma, musí být mezi klientama, musí být mezi majitelema. Tohle je náš jako trojice, kterou vyvažuje lidi, vědí, kolik jako, že majitelé z toho mají nějaký peníze, neschováváme to. Majitelé se zajímají o lidi. Klienti plus minus taky jako nás znají a vědí, jako, jaký jsme a musíme tam dodávat nějakou službu. Teď do toho balancu jako dodáváme zvolna jako stát, to znamená, my sice nezaměstnáváme jako postižený lidi, nebo jako cíleně nebo ve velkým, ale třeba zaměstnáváme lidi, což je jako v naší branži jako dost výjimečný. Většina našich konkurencí vede způsobem, který je znám v médiích jako švarcisté. My prostě říkáme, podnikáme tady na nějakém trhu, je tady nějaký pravidlo, takže 95% lidí, kteří u nás sedí v kanceláři, jsou zaměstnanci na dobu určitou a platíme za něco super hrubou mzdu a oni to vidějí. Jo, že ty bereš tolik a firma za tohle musí dát jako tolik a samozřejmě jsou z toho takové jako třenice. Určitou nebo neurčitou? Na dobu neurčitou? Na dobu neurčitou, jsem jako normální jestli pracovní smlouva, hlavní pracovní poměr. Neděláme tam prostě žádný takový ty finty, které jsou jako běžný. Jo. Jedeme do toho, že je lepší investovat energii do toho peníze vydělat, než investovat peníze do toho, jak jako uškodlit někde jako na daních. A teď do toho jako zvolna vnášíme nějakou jako rovinu rovnováhy ze společností, mám to jako zatím s otazníkem, vnášejí to do toho jako hodně lidí. Vlastně to, že jsme vypsali vstupní přihlášku tady do slušných firm, bylo, že za mnou přišli tři lidi a ptali se, hele, proč tam nejsme. A tohle je v podstatě jako hlavní náplň naší práce, tohle to balancovat a hledat ten balanc. Tohle je v podstatě nějaký jako rozdíl, jaký jsou tam potřeba manažeři, tedy to hledáme i v těch firm. Vždycky musí být nějaký lídr a musím si dávat pak, aby to nebyl boss, aby to byl opravdu ten jako lídr, který táhne. Teď ještě začínáme hodně pracovat s pojmem jako rozhodčí, že vlastně my nechceme ani toho lídra, jako ten Führer, my chceme spíš někoho, kdo jako říká, co je správně a stojí trochu v pozadí a nechává, aby těma hvězdama byly ty koučové a ty hráči a jenom to si říká, určuje ty pravidla a zapíská, když jsou ty pravidla jako porušované. Chyb bylo. Přehlcení toho svobodou, to, že jsme se na ty lidi jako navalili, teď rozhodujte o všem, pojďte se o tom bavit, vzali to spoustu času, bylo to moc jo, na začátku. Hodně velký problém je, že jsme předpokládali, že lidi jsou otevření, že si umějí poděkovat, že umějí kritizovat, oni to neumějí. Hodně lidí jsou introverti, hodně lidí jsou naučení v tom, že přiznat chybu nebo někoho kritizovat je automaticky jako negativní a taky si neumíme moc jako děkovat. A v podstatě oba dva tyhle věci jsme museli lidi učit a stále je učíme. Hodně jako problém je nekompatibilní experti. Natahovali jsme lidi, kteří toho uměli strašně moc a způsobilo nám to akorát jako problémy v těch týmech a ten tým je jako vypudil. Je to jako hodně složitý. Přílišná fixace v roli lídrů, protože ta svobodná firma má hodně společného s kmenem a ten lídr je tam trošku jako ten jako alfa samec. A je to dost jako složitý toho alfasamce jako vyzvat, jo? Takže dost často máme problém v tom, aby ten lídr jako nebyl moc silný a aby tam jako vyrostly ty lidi, kteří jsou lepší než on.
v podstatě obecně jako budování si nástupců je jeden z velkých problémů, který máme. Netrvání na těch shodnutých pravidlech, to je ta hygiena. Když se dohodneme na těch pár pravidlech, tak prostě musí být dodržovaný a ty hrvalo toho rozhodčího moje, abych to jako pískal a třeba tady v tom jsem velmi často selhával a nebyl jsem důsledný. Analogie s Níchovou je úplně jasná. Musíme furt opakovat, proč a jak firma funguje, protože ty lidi tam budou jenom proto, že věří tomu směru, proto s váma jdou. My jsme to nějak jako třeba založili a pak přijdou lidi, kteří tomu nerozumějí, už tam přišli jenom pro nějakou část a my furt musíme do kolečka vysvětlovat, tohle je ta vize, takhle to funguje, tohle je ta A4. Trochu problém je monokultura, jo? V podstatě na mnoho lidí to působí trošičku až jako sekta, navíc se tam natáhnou lidi s určitým jedním světonázorem, pohledem, takže může být velmi problematické natahovat jako lidi, kteří by byli možná dobrý, byli by kompatibilní, ale už jsou jako trošku jako posunutí i třeba v nějakém názoru nepracovním. Politika, cokoliv. Jo? A jsme tady v tom jako hodně uzavření a dělá nám to trošičku problémy při náboru. A hlavně jako to neřešení odchylek od cíle. Jo? Prostě ta firma funguje, dokud všichni mají tu společnou vizi, musíme ji jako hodně rychle chytat, když to tam není. Nějaký souvislosti. Já v podstatě od té doby, co jako tady tím žiju, tak furt jako nacházím nějaký analogie, tak jenom tady na některý upozorním. Už jsem tady ukazoval pana Gödla a pana Escher. Tohle je fantastická knížka, která se zabývá tím, co je vlastně inteligence a co je rozum. A popisuje to právě na tom, že rozum je to, co dokáže zpracovávat paradoxy, které nejdou formalizovat. Je to spíš pro lidi, kteří jako fascinují nějaké jako formální lingvistika a matematika, ale je to hrozně zajímavý. Druhý jsou sporty, ze kterých jsem si odnesl to, že rovnováha a pohyb je mnohem víc než síla. Že vlastně, když bych měl ukázat můj nejlepší manažerskou techniku, tak to je takhle, jako ustoupení, aby ten člověk mohl jako udělat to, co chce, než aby se s ním jako přetlačoval a něco mu vysvětloval. Kdykoliv by jsem jako pochopil, že ten člověk má energii dopředu a já jsem mu v podstatě uhnul z cesty a jenom jsem jako hlídal, jestli nespadne, abych mu když tak jako pomohl, tak se mi to vyplatilo. Strašně zajímavá knížka je Nastavení mysli, kterou teď vydal takový ten tým kolem Red Button. To je spíš o psychologii jedince, ale já vlastně jsem si uvědomil, že teď hledám jedince s tím nastavením mysli, který je růstový, to znamená, který počítá s tím, že člověk může růst a učí se z chyb. Tady v té knížce vlastně ten autorka říká, že jsou dva typy lidí. Lidi, kteří věří, že talent je dán a musí furt dokazovat tu úroveň toho talentu, a lidi, kteří věří, že jde dosáhnout čehokoliv a jejich naplněním je ta cesta. A my vlastně hledáme ten druhý typ lidí, který si nepotřebují dokazovat, že jsou dobrý, který se chtějí stát jako lepšíma. Strašně zajímavý, já mám dvě 12-letý děti, dvojčata teda, jak vyplývá z toho. Takže jsem samozřejmě hodně těch analogií v té výchově a je to jako strašně moc. Dvě knížky, respektive jedno je Hnutí nevýchova, já nevím, jestli znáte nevýchovu. Strašně sympatický, chvilku byl naší klient, kdy to tam neklaplo, ale jinak to jsou hrozně dobrý a mně se to líbí. Stejně tak jako knížka Respektovat, být respektován. Tady z toho jsem si v podstatě odnesl do toho takové praxe, že v podstatě vzájemný respekt je jako jediná funkční cesta komunikace. Další analogie je agilní vývoj. My jsme softwaráři a existuje jako cesta agilního vývoje softwaru, která říká, nenamyslíme to do začátku, ale uděláme něco prvního, pak se poučíme, jak to funguje, uděláme něco druhého. No? Takže vlastně, že ten produkt vzniká jako v takových cyklech a připouští se tam chyba, připouští se tam ten iterativní vývoj a často vznikne něco jiného, než to jsme si mysleli na začátku. Takže to jsou taky jako analogie kolem, jo? Že nic není dokonalé hned. Takže já jsem na konci. Takhle buduju firmu, kterou jako, kde chci sám pracovat. Kolegové tady nejsou, ale dneska v podstatě začali houfně tweetovat o svobodě v práci, tak jenom ono to tady není úplně moc přečtený. Ale tady je taková krásná věta, že se fotí se šéfem našeho data analytického týmu a říkají, že je to jejich oblíbený diktátor a on se jim vysmívá, že svoboda v práci teda znamená, že můžou jemu lídrově říkat diktátor a takhle se tam točí ten vtip a ten humor furt do kolečka. Tak já vám děkuju za pozornost. Tak nějaké dotazy?
musím za to tělat. Jmenuje se tvoje role ještě řidič? Já tam teď mám ředitel cirkusu. Ředitel cirkusu. Já mám možná jenom řešil někde jiný, ale jak se vám povedlo nastavit ty platy tak, aby to bylo jako vlastně férový, spravedlivý a tím pádem se to mohli vlastně zveřejnit napříč celou firmu? V podstatě my jsme data analytici, to znamená, nějaké první nastavení se udělalo podle pocitu břiše. My následně vyhodnocujeme lidi, teď se bavíme o tom týmu, asi těch 30 lidí, tak charakterují, následně ty lidi vyhodnocujeme podle nějakých kritérií, jak je lidi vnímají, takže probíhá hodnocení 360-kový a z toho vyplynou, jak jsou ty lidi jako vnímaní v tom týmu. A v zásadě se snažíme, aby lidi, kteří jsou vnímaní jako slabší v tom týmu, aby tam byla nějaká jako přímá úměra. Takže když mi z toho někdo jako vypadne, tak tam probíhají nějaký korekce. Takže to jsou nějaký vzorce a potom pocitně. Jak jste dobrý ve své práci, budování týmu a tak dále, z toho vám vypadne číslo 1 až 5, takhle ty lidi seřadíte, k tomu dáte na druhou osu jejich platy a měla by v tom být nějaká vnímaná spravedlnost. Mm-hmm. Já se chybujete u toho rekrutu, protože často nabíráte ty zmrdy, případně jak se jich pak zbavujete. Jo. Myslím si, že teď už jakoby míň, protože jsme se jako hodně poučili, ale na začátku slovo zmrdy je jako strašně jako silný. Nicméně hodně jsme tam jako se snažili třeba natahovat jako obchodníky z velké korporací. Jo? Nebudu to vám říkat, aby se v tom jako nepoznali, ale přišli lidi, kteří byli fakt dobrý na trhu a najednou k nám přišli a oni v tom jako nefungovali. A my jsme pochopili, že ten člověk prostě jak nevyrostl z toho prostředí, tak to jako nejde. Takže spíš to byl pokus najít opravdu seniorní lidi a natáhnout je. A pokud oni pracují v korporacích, tak to jako moc neklaplo. My jsme vlastně zjistili, že náš ideální zaměstnanec je typický freelancer, který pracoval doma a začalo mu trošku jako šípat z toho, že pracuje doma a začne chtít nějaký kolektiv. To je ideální typ. Plus hodně natahujeme jako lidi, úplný nováčky přes různý akademie, přes Czechitas a tak dále. A jak se jich zbavujeme, ten tým jako vytlačí. Jo, velice, velice rychle je to jako poznat. A teď třeba jsme měli horší problém člověka, který je v tom týmu jako úplně dobrý a je úplně jako superový, ale nedokáže dlouhodobě plnit tu svoji zodpovědnost. Ale současně hrozně obětavý a hrozně vnímavý. Takže v podstatě ten tým se dostal k takový jako první vlastně opravdu jako výpovědi i přes na základě neplnění těch požadavků. A dostal se k tomu ten tým, nemusel jsem to udělat já, což bylo jako úplně super. Za jak dlouho ti lidé, začínám přírodu ve společnosti z Nekozulice, za jak dlouho začnou dávat tu zpětnou vazbu? To znamená otevřený mluvit. Záleží introvert, extrovert. Jsou lidi, kteří to v sobě mají, začnou jako mluvit rychle, jsou lidi, kteří jako to trvá díl. Myslím si, že my ty velké retrospektivy jedeme jednou za kvartál a tam minimálně už jako potom jako jednou třeba člověk na té první tak většinou jako sedí, neví, co si může dovolit. A když vidí, že ty starší služebně jako do sebe jdou a nikomu to jako nevadí, tak se potom jako osmělej a je to v pohodě. Já bych se přece jenom zeptala, že nevidím ten svůkou, jak to, kolik máte žen u vás, protože ty softwarový špery s větším znamením, že to mi hodně můžu, jak to tam jako genderově vychází, nebo jak to tam balancujete, když jste použil ten, nebo ty si použil to zprostý slovo, jakože vlastně může, to je muž, mi zaznělo, že by to mohla být žena, tak jestli můžu takhle se zeptat, jak to hodnotíte. Tak, na tom posledním slajdu byl náš VA tým, který je přesně genderově vyvážený. Mm-hmm. Takže byl to jako obrázek, který to vás je, nebo to spíš tak vyšlo? Máme opravdu jako 8 firm, jo. To znamená, Etnetra AS jsou programátoři a tam my jako nesledujeme tohle aktivně, ale tam bych to jako odhadl, že to bude velmi málo. Když nepočítám opravdu jako recepci a to v těch jako výrobních, tak to je minimum. Což je daný tím, že Daník, kdo jste tady studoval ČVUT, 400 lidí
dvě holky. Mm-hmm. No, že to je prostě už takhle jako od začátku. Já mám data analytiky a jako v data analyticích je to podstatně jako by lepší. Tam je docela zajímavý, že se do toho jako natahuje poměrně dost žen a jsou jako poměrně jako dobrý. Takže konkrétně jako v Activateu si myslím, že budeme tak jako někde třetina, možná 40% ženy. Pak tam vedle je Fragile Media, což je klasická jako mediálka, a tak to je prostě, to jsou zpráva social media a tak dále, tak tam bych zase naopak řekl, že to bude převažovat nad těma chlapama. Ale jako nějakým způsobem to asi nesleduje. No, myslím, že máme vyčerpaný čas, tak jestli někdo nenápadčí, tak moc poděkuji.